Tony and Friends in Kellogg's Land je hra na Amigu z roku 94 na jedné disketě. Takže to spouštím na Amize 1200. Uvidíme, jestli to půjde. To už by mělo z tohohle roku. Tak, máme tady nějaký info. Mám zvětšený obraz, takže ještě ho nebudu zmenšovat. To až když to bude potřeba. Jakože určitě bude, to budu muset zase ladit. Já se na to připravím rovnou. Faktor 5. Dolby Surround, jo. On bych teda nevěřil. Již Amiga uměl jenom stereo. Kellogg's Presents. A hele. To vypadá jako nějaká licencovaná hra, ale to asi nebude. Jako z nějaký animovaný pohádky. Tak já upravím trošku obraz, ale nevím jak. Dejte mi tam něco. No to je každý obraz jinak úplně, tak já to zkusím odmáčknout. Ještě to nemůžu ladit. Tahle hra je německá reklama. Zadara. Cože? Tahle hra je německá reklama za freeware. Cože? A proč to bylo teda kreklý na začátku, nebo co? Nevím. A ještě je to anglicky. Dobře, budu tomu věřit a nastavím obraz na ten modrý ten. Na tu modrou výseč. Což tomu, já už vím, že tomu nemám věřit. Ještě posunu trošku dolů. No, takhle nějak. Tentokrát nebudu posouvat kameru, ale posunu hru. Tak, podíváme se tady na volby. Muzika, efekty, joystick, exit. Takže necháme všechno. Tady je nějaký návod. Použij joystick, aby si ovládal figurku. Tlačítko skáče a během toho, co ho držím dolů, ho zmáčknutý, tak dakne. Nevím, co je to daknutí, asi že se skrčí, což je divný teda. Jakože by tlačítkem jsem skákal a podržením se skrčil, to je divný, ale možná. Tak taky můžu zmáčknout tlačítko, abych aktivoval speciální schopnosti mojí figurky. A otevírá dveře. Tony běhá, to je speciální schopnost asi. Nějaký smek se potápí a něco a plave. Koko leze a Touken lítá. To je něco komplikovanějšího, ale to ještě pokračuje. Použití tlačítka v jednom okamžiku. Například běhání doleva doprava a tlačítko. Lezení nahoru dolů a tlačítko. Lítání skočit a tlačítko. Zmáčkni tlačítko, aby si šel do tréninkového levelu. Aha. Plošinovka, no samozřejmě, že obraz je úplně nějaký divný, zase je to na čas. Co tam žere? Ale počkej, já to moc nezvětším. No, trošku přece jenom. Jak to dáme? Tak, a co jsem já? Já nevím, co jsem. Jsem Tony nebo kdo? Počkat. Nic nedělá. Ty návody jsou úplně špatný, otazník. Ahoj, já jsem Koko. Kokos. Čokos. Vysvětlím nějaký věci. Kellogg's Land, to je jméno. Tvůj úkol ve hře je najít Tonyho a přátele.
Mravenci a hadi zajali Toukena. Touken, Sach a Koko. Touken, Sach. Musíš ho najít a osvobodit. Jakmile najdeš otazník ve hře, může ti to pomoct, když se ho... Může ti pomoct. Ovládání je vysvětleno tobě. Dobře. Máš důležité schopnosti, jako je skákání. Když skočíš, můžeš, nevím, asi přeskočit všechny možné překážky. Pokud skočíš během běhání, tak můžeš skočit ještě dál. Zase rozebíhání. Mimochodem, Tony může skákat nejvíc, když běží. To vím, nejdřív řeknou, že když běžím, tak skočím dál, a pak mi řeknou, mimochodem, když se rozeběhneš, tak skočíš dál. Díky za vysvětlení teda. Proč jednoduše neskusíš přeskočit tu kytku tamhle napravo? Setkáme se zase až u dalšího otazníku. Dobře, přeskočím kytku napravo, tohle mám přeskočit, jo. To je nějaký úkol. Ani se musím rozeběhnout, otazník. Tak. Během hraní najdeš Kelloxový speciality nějaký. Pokud sebereš hodně těch specialit, nějaký věcičky, tak můžeš dostat speciální další kámoše zadara. Zkus najít nejvíc speciálek, co můžeš. Jak vypadají speciálky? Bude si tohle. Jsou nějaký placatý králíci ugrilovaný. Tři. No, to bude ono. To je nějaký splašený to skákání. Mám 16 králíků. Kelloxí produkty obsahují 6 různých vitaminů. Pokud najdeš všechny v jednom levelu, dostaneš se do bonusu. Nebo dostaneš bonus. Vitamíny. To je tohle. A. Jo, takže písmena jsou vitamíny. Je tady hodně dveří ve hře. Ve hře je hodně dveří. Většinou vedou do jiných lokací a některý dokonce do tajných levelů. Někdy jsou dveře zavřený, potřebuješ klíč, aby si je otevřel. Jsou tam červený, zelený a modrý klíče, který pasují jenom do zámku se stejnou barvou. Jak se říká těm klepům? Nemám rád slovo klepy. To je takový divný slovo. Keci to taky nejsou. Pomluvy? To nejsou pomluvy. Prostě drby, to je ono, to jsem chtěl. Drby nebo řeči. No prostě. Asi existuje nějaký master klíč. Ne, ještě je to jiné, jinak to slovo. Drby a řeči. Ne, nevím. Prostě jsou tady takový řeči. To je prostě není ono. Já nemůžu najít to třetí slovo, který je přesně to ono. Se šířej po okolí. Který odvírá všechny dveře. Tak teď použij zelený klíč a otevři další dveře zmáčknutím tlačítka. Zelený klíč, ňám. Jsou zelený dveře, jo, když mají zelenou kliku. Otevřu. Jak tam nakouk. Ani nic, jo. Jsem chtěl jsme nějaký králíky dostat. A jsem úplně umylem sebral. Bacha. Některý šutry zmizej, když na ně vlezeš. A potom spadneš dolů. Zkus to. Tady to není nebezpečné. Jo,
sežereme králíky. Mám to taky zničím, ať to tady ne to. Tak, co mě to ještě řekne? Nejsi sám v tvojí pouti. Smek se k tobě přidá. Jakmile osvobodíš svoje přátelé Koko a Toukena, Touken sám, to je asi jeden člověk, Toukena sama, tak ti taky pomůžou. Hledej dveře, stejně jako tyhle napravo. Když je odevřeš, můžeš hrát se Smekem nebo s ostatníma. Jenom Smek může se potápět. Koko může líst a Touken sem lítat. No to všechno víme. Jdi skrz dveře teďka, změň Smek se na Smeka a skoč do vody. Potápění je jednoduchý. Mimochodem, najdeš mravence ve vodě. Mravence ve vodě, jo. Když chceš ukrást Keluxy. No počkej. Jo, který mi chtějí ukrást moje Kelogy? To jsou ty králíci. Moje králíky mi chtějí krást. No to tu ne. Se Smekem můžeš vyrábět bubliny pod vodou a chytit mravence do nich. Já mám 300 králíků. No, hodně. Ne, 27, já už jsem si říkal, to bylo asi body, to 300. Takže já jdu do dveří. Počkat. Jo, tady se mám změnit. Co kdybych se nezměnil a šel tam, se utopím? Zkusím. Aha, zabijí mě to. Mám nějakou životnost někde. 3 srdíčka jsem měl, už ne. Takže já se tady jdi dolů, počkat, můžu propadnout. A nemůžu propadnout. Takže se měním se. To je pěkný, jak nakoukne do těch dveří. Na Smeka. Žabikuch, Touken sam, je papouch a Koko je opice. Takže vemu si žábu. A musím zabublit nějaký mravence. Tak. Ale počkat. On nemá králíky, on má nějaký něco jiného. Králíci se mi líbili víc. To, že je mravenec, je to větší než já. A, dobře. Takže, namočil ses, můžeš se změnit zpátky na Tonyho, ale taky můžeš pokračovat jako Smek. Dobře, já budu pokračovat na suchu. On skáče jaký hodně, tak co dělaj. Budu pokračovat jako žába. Jsou tady taky plošiny, které fungují jako výtahy. Přesunou mě, nebo posunujou se ve všech možných směrech. Vyzkoušej to a zkus se dostat nahoru. Nejdřív by mě zajímalo, co dělá ta žába, když se chvíli nehybu, protože tam ten žral taky žere. Ty všichni žerou. A tam vůbec nepotřebuji se dostávat, že já tam vyskočím. A teď to po mně chtějí, jak se tady takhle vyzbírám, tak. Teď bude tutoriál přes celou hru, ne? Vidíš nějaký kopce napravo. Tyhle věci tě zraní. To budou nějaký bodáky spíš. Zkus se jim vyhnout. Naštěstí je tady plošina, která tě přenese bezpečně na druhou stranu. No, to je rychlá plošina. Tak teď je to všechno hotovo. Vlez do výtahu a do dalšího levelu. Lezu. Aha. Už myslím, že budu hrát a ne další otazníky. Vzduch je dobrý tady nahoře. Že jo. Za chvíli uvidíš díru v zemi. Neboj se, nemůžeš do ní spadnout. Nějaký šutry se objeví hned
z ničeho nic. Ty jsou vždycky, počkat, tady jsou vždycky šutry ve hře, který musíš nejdřív objevit. Jaký šutry zase, to mám sbírat nebo co? Občas tě zavedou do levelů, kde se dějou dobrodružné věci. Mám sledovat nějaký šutry, jo. Nějaký šutry, co to? To je díra, do které nemůžu spadnout, jo, tohleto. Do ní můžu spadnout, teda jim nevěřím. Ne? No. Jo, takhle, tohle, tomuhle říkají ty šutry. Aha. Jo, počká, takže já do ní opravdu nemůžu spadnout. Já jim věřím, on se to pode mnou objeví. No jo. No, oni nekecali. Tak tohle jsou ty šutry. Já myslel, že nějaký šutry tam někde se objevějí a budou padat a oni to jsou plošinky neviditelný. Tyhle schody byly zábavný. Že jo? Viděl jsi ty malý bílý mraky? Můžeš na ně skočit, ale buď opatrný. Zmizej. Tak z nich okamžitě se skoč. Dobře. Tak, tamhle dole jsou ještě nějaký sušenky. No. Tak se sem stejně podívám. Co to je? Nějaká velká sušenka. Ona nejde si žrat. Já to chci. Řekni mi, co to je. Okamžitě. Viděl jsi tu ten peníz? Když na něj skočíš, tak se rozprskne na hodně malých, který můžeš sebrat. Ale dávej bacha. Teď to bude vážný. Ty mravenci přicházejí. Opravdu chtějí tvoje kelogy a ukrást je všechny. Neměl by se dotýkat těch mravenců, ale můžeš je nakopnout. A skočit jim na hlavu. Dva mravenci budou tady hned. Zkus to. Chce to trochu trénovat, ale nikdo učenej z nebe nespad, bych řekl, že takhle si to mám přeložit. Já nejdřív tady tohleto takhle rošlapu, pak to seberu. Teď rošlapu tady mravence. Vypadá ho hodně. Čepice mu spadla. Ne, tohle taky rošlapu. Co to je? To mě ještě neučili. Jaký lítající mravenec. Tak. To byl velký flak, který si zrovna sebral. Jo, to byla ta velká, tak. Ten. No, já chci sbírat ty králíky. Oni jsou nějaký keksy, nebo co to je. Dalo ti to víc energie. Jak moc energie máš, je ukázáno v srdíčkách dole. A další dva mravenci. Ale jsou jiný tentokrát. Jeden z nich hází, jak se jmenuje takový to, z čeho měl čepici, žaludy? Nebo jak žerou veverky, ořechy? Ne, to nejsou. Asi žaludy. No. Na tebe? Na mě budou házet. Ostatní lítají, nebo ten druhý lítá nad tebou. S trochou praxe se můžeš vyhnout těm žaludům, ale teď sejmi toho lítajícího. Vidíš ten tu žlutou kytku? Skoč? Ne. Jo, můžeš ji použít, aby si vyskočil vejš, než je ten lítající mravenec. Složitý informace na takovou jednoduchou věc. A i tam mě nic nehází. Žlutou kytku, říkali. Jo, tenhle hází. A kam máš to? Ještě sejmu tohle.
Nebo ho nesejmu, ho tam nechám, co mi řeknou. Tak, viděl jsi... viděl jsi většinu věcí, které tady na tom Kellogg's Landu potkáš, ale zpátky k Tonymu. Jak jsi možná všimnul, Tony je... Počkej, jak Tony, teď já mám tu žábu. Tony je schopný běžet rychle a může skákat dál, pokud zmáčkneš tlačítko během běhání, to už mi říkají po třetí. Není tady víc nebezpečí pro tebe v tomhle momentě. Zkoušej běhat a skákat s Tonym. Na konci je východ, který tě dovede zpátky. Začni tvoje dobrodružství a osvoboď přátele. Setkáme se zase na tvojí cestě Kellogg's Landem. Dobře, takže tutoriál jsem úspěšně dokončil. Si teda myslím, říkal, že tady bude exit. Ještě to pokračuje. Tyhle dveře jsou exit. Musíš je najít v každém levelu, aby se dostal do dalšího. Dveře jsou exit, ale tady vidím něco ještě. On to tam nepustí bez toho klíče. Tak. No, musím se zmáčknout. Jo. No, takže už všechno vím. Tak teď už to jenom dohraju a je to takový složitý návod Free Games 3. Takže, nevím, ale jdeme na to. To je mapa. Vypadá to jako mapa. Ale nevím, kde za... Jo, tamhle vlevo dole, jo. Tam je nějaká hlava. Mám počkat, to bude asi nějaký nepřítel, to nebudu já. To je něco modrýho. No tak já, oni mi ani neukážou, kde začínám. Tak, můžu sem vlíst. Kouknu do baráku, co se tam děje. Jo, tady se můžu změnit, takže já si nechám tohle. Musím osvobodit ty další dva, který mi budou pak pomáhat. Já už nechci návody. Vítej v prvním levelu. Začíná to být vážný. Pokud si nehrál instrukční část ještě, tak by ses na to měl podívat. Tam jsou všechny části hry vysvětleny. Jo, to jsem teďka celou dobu 20 minut dělal. Tak konečně tady mám zase ty králíky sušený. Já bych chtěl na ten barák, ještě počkat, oni říkají, že se rozeběhnu. Tomuhle říkají běh. To asi ne, ne. Asi musím běžet s tlačítkem. No jo, aha. No, skočí sice dál, ale nevejš. Počkat, tady bych se mohl rozjet, tady na tom kousku. Ježišmarja, jsem se opravdu rozjel. Sežral jsem tam nějaký ten vitamín, nebo... No, myslím, že vitamíny to byly. Tak, tady dole to nějak vypadalo, on se tam nepodívá, jak to, že... On se to nemůže spadnout, ale jsem jo, ale doleva to nešlo. Ale tam už je nějaký konec obrazu nebo co, to nejde. No. Tak teď bych ho chytám, ale tady něco lítalo. Co tady lítalo? Nepřítel, tak tam nejdu. I když mám možná, počkat, tam bude 10 životů. Mrák. Ale růžový, na ten se nedá vlíst. Kdyby byl menší a bílej, já nevím, jestli tam vůbec mám vlíst, tak... Ale proč by tam byl ten nepřítel? Ježiš, no tak tady mě to uklouzne. Já tam stejně skočím, zabiju ho a k ničemu to nebude. Ale naštěstí, tady není čas. Ježišmarja. Se tady rozebíhám jak plako a oni jsou tady neviditelný plošinky. Kolik jich tady je? Asi všechny už.
Ne, já tam nejdu. Já tam nejdu, stejně bych ho jenom zabil a nikam bych se nedostal. Ještě si pro jistotu tady kouknu. Už jsem tady strávil hodinu. Ale tam je nějaký mrak, možná přes ten mrak by to šlo. A tam, když už tady, všechno tady je. Tajnýho. Možná se tam nedostanu. Tak. Takže já ho vůbec nemusím zabíjet. Nežer. Prostě jenom se takhle rozeběhnu a skočím. No, tady mě to nejde, takže jdu dál. Ten nějaká voda, tam bych nerad padal, jestli je to voda teda. Aha, jsou výtahy. Není co chodilo, já to moc dobře viděl. To radši zabiju. Ty neznám. Oni mají tady kolem sebe keksy, který mi chtějí krást. Ale nevymou si je. Čekají, až já si je vemu a pak mě chtějí vzít. Tohle dole něco je. To bude určitě ten. Jasně. Byl to on. Vitamín. Tak, něco si minul. Podívej se na... Nevím něco, pod plošinkou. Je tam skrytý vitamín. No víc jsem ho zežral. A nebo si ho objevil. Mnoho věcí ve hře je dosažitelný, pokud se díváš pečlivě. Já jsem se díval pečlivě, taky jsem to dosáhl. Podíváme se tady do baráku. Teď nemá barevnou kliku, no, proto. No hele, level nějaký. Bonusovej. Mlíko. Nejdřív si přečtu. Hele, klíč. Sakra. Asi se musím rozjet. Že on skáče tak divně. Ne, doprčí, co jsem nechtěl. Jsem chtěl nejdřív ten klíč, no. No tak teď už vím, že je to nesmrtelnost. Si to nemusím tady číst. No, už ji nemám. Ježišmarja. To musím úplně na pixel přesně. Pokud teď skočíš dolů, tak jsou tam dva mravenci, který čekají, aby mi všechno zežrali. Aby mě prostě zabili. Krom toho je tady flaška mlíka. Seber jí a budeš neviditelný na krátký čas. Nebo jako nesmrtelný. Jsi vždycky nezranitelný, když blikáš. To je sice dobrý, ale... Tak to mi moc nevyšlo. O, tady je velká věc, ale já chci tohleto. Tam se asi nedostanu jen tak. Ale mě nezranila, přitom jsem do něj vlez. Tamhle Dčko, vitamin D. Tady vyjedu nahoru a teďka se konečně dostanu tam, kam jsem chtěl, ale kvůli tomu přece tady nebudu padat dolů, takže to tam nechám. Lezu ven. Jo, máme vitamin, tohle zašlápnu, aha, tak on zašlápnu až teď. Se moc nechce padat do té vody, která tam určitě je. Tohle zabiju, tohle si všechno tady vyžeru. Tohle teda ještě taky zabiju, když tady takhle otravuje. Tohle si teda taky vemu. Ale tam jsem se chtěl podívat. Tohle teda taky si žeru. Ona to furt někam vede. Tohle, jasný, jasný. Tak mám modrý a červený, jo. Co je zase tady ten otazník? Tak. Ještě si neprošel ani jedny tyhle dveře. Exit je vpravo, ale... Kdo ví, co tě čeká za skrytýma dveřma? Ne, jakože nemusím chodit tady do těch dveří, protože exit je vpravo, ale můžu. Kdo ví, co mě tam čeká, už to chápu.
Já tam stejně jdu. Bonusy, jasně, sušený králíci. To je všechno. Dobrý. To bylo dobrý, ale v tom druhém, v těch druhých dveřích mě bude čekat něco horšího. A ono mi to sežere ten klíč. Že ho nemám. A to nebude tak jednoduchý. O. Velký sušený králíci. To 41 už jich mám. A teď můžu do exitu. Hezky dva jsem rošláp najednou. A tady je exit. Ale já jsem měl klíč, jo. Jsem myslel, že mě to tam nepustí. No, nevadí. Takže... Maximum 158, já vím, že jsem tam nějaký nechal vitamin 6, A, B, C, D, E. Teď nevím, jestli jich má být 6, asi jo, víc by se jich tam už nevyšlo, takže jsem dostal život, jo. No. Jo, tak opravdu ta hlava modrá, to jsem byl já. A proč mám modrou hlavu? Proč mám mít normálně tady tu oranžovou? Takže ze stromu jsem přešel řeku a jsem u dalšího stromu. Tamhle vidím nějaký bose, se mi vůbec nelíbí. Ale vypadá to tak dětsky a hodně to vysvětluje, takže asi to nebude těžký. Tam to asi nevede. Tohle by bolelo. Rošlapu mravence. Mega mravence teda. Zrej, jak velký ty levely budou, protože teďka je to ještě... začátečnický, tam nahoře něco bylo, ne? No, a tam se dostanu asi nudy. A dole taky něco, jau. Ty parchat. Hoď to. To není vůbec na pixely. Já musím dělat metrovej krok, abych tam konečně zůstal. Když udělám pixelovej krok, tak mi to nepomůže. Tady je nesmrtelnost. Počkáte, klíč nemám. Kam to vede? Tady jsou samý zelený dveře. Au. Au. Mám jenom dvě srdíčka, to není dobrý. Jako ovladatelný ten skok úplně dvakrát dobře není teda. Zelený dveře. Tohle teda taky rošlápnu. Tady jsou zadarmo dveře. Tady vitamín. Podívám se dovnitř, tady si můžu vyměnit lidi. Nebo co tady je? Jo, vyměnit lidi. Jo, tady budu chtít, asi tam byla dole voda, tak já si mu tady toho žabáka. Tady asi taky voda, ale tam nechci. Já, sakra, ještě jsem se nenapíjí ze strany, to se taky málo kdy stává. Teda ve hrách většinou vobodáky se zabiju, i když jdu ze strany. Tady je nějaký přibitej červený pták ke stromu. Otazník, jsem nějak minul. Zelené dveře v tomhle levelu můžou být otevřeny, když najdeš zelený klíč. No tady to vím. Nemusíš se opakovat, sakra, jsem to sežral, takže okamžitě jdu tam. Jo, zabít. Tohle je jednodušší, je takhle zastřelit, než s ním šlapat na hlavy. Ježíš, tady je jenom Bčko. To budu muset jít opravdu doprava. No. Ne, já jsem si jen tak pro srandu skákal. Asi nemám skáka pro srandu, jsem se málem napích. Tak teďka spadnu sem. Přímo do toho mravence. Čibdu. No, už mám ten klíč. Tady je nějaký naštvaný mravenec na suchu. No, teďka nezabiju, musím rošlápnout. Tak. Co mi to zase radí? Radši použijí Tonyho na skákání přes abyss. Nevím, co je abyss. Když zmáčneš tlačítko během běhání, tak se rozjede, jasně, to víme, no. Takže já si ho tady teda vyměním, když mi to radíte. Abyss jsou bodáky, jo, to asi ne. Vemu si Tonyho. Ale já jsem to tam ještě nevyžral. Puste mě zpátky ještě. Tady byly nějaký věci. Jestli tam tady tudy doskáču. Ježiš.
Ne, nedoskáču. Já tam nechci. Radši jdu tady přeskočit díru, ale tam byly ty dvě. Já musím zpátky. Já nevím. Ale se možná dostanu horem zpátky nebo někudy, doufám. Tam jsou ty dvoje dveře, které jsem chtěl prolíst. Já se musím rozjet. Nebudeš tady nic házet, nebudeš tady skákat. Tudy se mi úplně nechce, to je úplně stejně nebezpečný, jako když jsem chtěl jít sem. Ale tady asi můžu zůstat? Nemůžu, já myslel, že zůstanu na tom stromě. No tak počkej, když jsem tam došel jednou, tak tam dojdu ještě. Tady jsou ještě sušený králíci. No hele. No, trošku se rozjedu. A k ničemu mi to nebude. Já už mám aspoň tři cesty, kam chci jít a nikam nejdu. Úplně jinám. Ještě mě tady zabíjej. Jo takhle ty parchante. Já mám poslední srdíčko. To není dobrý. Přímo špatný. To je špatný, to je špatný, to je špatný. To je špatný, pryč. Ono to nikam nevede, tady jsou jenom sušený králíci. Počkat, vede. Já už jsem ztratil život, ale už mám 4. Já potřebuji nějakýho stříleče. A ne, takhle jim tady skákat na hlavu. Ale je dobrý, že aspoň jsou tady dva v sobě, tak je zabiju jedním šlápnutím. To v některých hrách nebývá, že jsou dva v sobě. Takže se o ně zabiju potom. Modrý klíč nemám, tam mi ukázala šipka doleva, ale já se ještě... Se mi nezdá, abych zase spadnul tam, kde jsem byl. Půjdu sem radši. Tady jsem ještě nebyl. Au. Se praštil do hlavy trošku. A já jsem mu sestřelil tu hůlku. To je taky dobrý, že to jde. Nějaký rozebíhací. Tady bude nějaký bonusový level. Lestám. Já nemám červený klíč. Aha. To vypadalo jako bez klíče. No tak teď už ten level vypadá trošku větší. Už tam mám hromadu míst, kam jsem chtěl a kam jsem nešel. A asi už tam asi nikdy nedojdu. Tohle je třeba cesta zase zpátky, jenom abych tady sbíral. Červený klíče. Tak. Bonusy. Pěkně. Jo, to mi dodalo životnost. Dolů radši padat nebudu. To by mi mohlo sebrat životnost a všechno. Tak, můžu pokračovat dál. Tak, to by si měl posunout ten obráz. Já tam teda nespadnu, tady vidím něco. Tak, no, stejně tam musím spadnout. No, tady číhaj. Tenhle je nepříjemný, tenhle je trošku příjemnější. Nevím, jestli mám jít spíš doprava, nebo spíš sem. Asi to stříhnu sem. Ale tady exit. Ale tenhle je nějaký dvojživotný. A? Jsem v rekvizitu? Takže tam byla spousta schovaných věcí a hlavně ty... No, vitamíny. 3. A hlavně ty dveře na začátku. To většinou, když na začátku jsou nějaký zamčený dveře, kam se člověk potom musí vrátit, tak jsou tam dobrý věci. A navíc tam byly dvoje dveře, já jsem měl jenom jeden klíč. Takže teď jsem vlez někam do nějaký džungle. Ne. Tak, co mi to tady bude radit? Já jsem ještě nikoho nezachránil. Asi musím zabít bossa, abych zachránil kámoše. Exit je v mracích. Cože? V mracích, jo.
No, já si to tady požeru nejdřív. Kolik mám životu? 4? No, to asi tak bude čím dál hůř a hůř. Nemůžu do mraku, nemůžu. Tohle teda zabiju, ať tady neopruzuje. Co je tady dole? Doufám, že tam nebude voda. Dobře. Někdo tady něco hází. Zabit to, tamhle se můžu změnit. Sem už radši nejdu, tady se změním na vodoucha. A pak tam jdu, kdyby náhodou se tam pode mnou neobjevila už plošina, tak aby mě to nekleplo. Objevila, je to ještě bezpečný. Skočí na hlavu klidně. Skákající mravenci, házící mravenci, to je strašný tohleto. Teď mi ujel výtah, já to tady rošlapu. To nebyl dobrý nápad. Výtahu pojď dolů, okamžitě dělej. A hned jsem to schytal do kebule. Jajajaj, mi to zmizelo, pod nohama jsem se lék. A pod jeho nohama to nemizí, to je dobře, bych se tam už nedostal taky. Teď za zvuky, to mi přidává životnost. Asi jo. Tohle mi přidá životnost. Tak se mi to líbí. On mi hned ubral. Se na někdo plivé. Tohle někam vede, doufám, že... jako správně, a tyhle malý asi budou mizet, že jo? Jo. A tenhle? Ten už je dost velký. Jo, takže mize jenom ty mrňavy. Mrňavy. Tady je ten házeč. Tak tohle asi sbírat. Hele, exit! Aha, no, jsem to čekal dál teda. Jsem asi omylem trefil hnedka tu první správnou cestu. Maximum 197, sebral jsem 146. Vitamíny 0. Tak kam pak jdu? A je do křoví a blížím se ke žralokovi, ne, ke krokodýlovi. Ale já tady vidím tři bose. Hada, krokodýla a draka. A mám osvobodit jenom dva kámoše. Takže ty dva bosové, to bude osvobození dvou kámošů. A drak bude úplně závěrečný boss. Tak, tady já se tady můžu hned změnit. Nevím proč. A nechci dolů. Chci nahoru. Hele, to chci. Vitamín, tamhle vidím něco, co si nevemu. A tohle ještě můžu zabít. Dobře, kam to jede? Už nikam. Tak tady vyjedu nahoru. To je červený klíč. Počkat, já si tady vemu radši sám sebe. Když ten žabák mi připadá bezpečnější, když náhodou spadnu do vody, tak se mi nic nestane. A je nějaká rada. Dostaň se z tohohle levelu se zeleným klíčem. Co to je za divnou radu? Dobrý, no. Zeleným klíčem. Tady jsou zelené dveře. To vemu nejdřív tady horem. Aj. Na těch plošinkách vůbec si člověk není jistý. To se divně klouže. To asi projdu? Ne, neprojdu. To byla jenom životnost. Vejš už to nejde. Chci spadnout. Teď když chci spadnout, tak to nejde. Tam se nevyskočím, takže tam musím vjet. Přijeď. Tak, zelený klíč. To bychom měli. Tam jsou ještě nějaký bonusy. Jak to, že mě to tady praštilo do hlavy a teďka už ne. Tak ho vylezu. Asi jo, a proč jsem se objevil tady úplně někde, nevím kde. Mimo. Jo, na začátku.
No, asi jsem ho neměl ještě používat. Ne, vyčkejme se zpátky nahoru. A tady doleva. Jo, jsem. To je smrtelnost, tak si ji vemu, zabiju tě. Nikam nejede, taky nikam nejede. Tebe taky zabiju. Tebe taky. Modrý klíč. A ty plošinky jsou udělaný dobře. Jedou, přijedou a tam počkaj, až já vylezu. Nebo aspoň chvíli počkaj. Já mám teda modrý klíč. Ten se dá použít rovnou tady. Tak. Asi nějaká rada. Je tady speciální exit v tomhle levelu. Speciální východový dveře. Samozřejmě, co to bude za speciální dveře. Tohle to snad nebudou, ne? To jsou nějaký obyčejný. Ještě tohle sežeru a teď se do nich podívám. Zase nějaký návod. Můžeš jenom můžeš pokračovat jenom se smekem tady. Já nemám žaby kucha, kde ho mám zjít? Takže musím zpátky, jo. Já věděl, že s ním mám chodit. Ale potřebuji měnící dveře. Tamhle jsou měnící dveře. Se nedostanu. Tady jsou taky, hele. Tak se vyměníme žaby kuchu pod sem. Tak. No a teď můžu pokračovat konečně, tak. Ježišmarja, já ho netrefil. Nesmrtelnost, jo. Když se může jít nahoru, tak tam asi mám jít, no. Prči, co ujel mi výtah. To mi asi neměl ujet. Ale vyvraždil jsem je. Doufám, že jich tam, au, bude jich tam víc. A jenom jeden. Tady bude něco velkýho, protože tady byla nebezpečná cesta. Tak by asi nějaký návod. Jsem čekal bonus. Zase speciální dveře v tomhle levelu. Jsem čekal na ten speciální exit spíš. Ne. Já jsem ho zabil a odrazil jsem se do otazníku. On tam bude znova. Ježišmarja. Vždycky, když vlezu do otazníku, tak on se tam objeví znova. Teď už se tam neobjeví. Speciální dveře. Já si nechám tady žaby kucha. Když on sbírá takovýhle bobule divný, bych radši sbíral králíky. Když mi to řekne, že chci Tonyho. No jasně. Já nechci. Ježišmarja. No tak já se musím vzít, no. A tohle měnění by mohlo být udělaný rychlejš, a ne takovýhle pomalý. Stačilo by u těch dveří zmáčknout a hned bych se změnil do další postavy, tak bych zmáčknul třikrát a měl bych jinou postavu a pohodička. A to půl hodiny mizí a pak se tam půl hodiny objevuje a pak zase. Jau. Takže já jsem ještě nikdy neumřel a už myslel, že jsem, že jenom ztratím život. Ne. Ale že takhle úplně umřu, tak to jsem myslel, že jsem teda už umřel, no. Sakra, jsem si zpět tlačítka. Tamhle je C, to bych si mohl vzít, i když ono by bude na nic, protože teďka už asi všechny ty...
Vitamíny nikdy neseberu. Tamhle klíč. Bych se taky mohl nějak ještě dostat. A to asi na to kašlu. Bych mohl sem do těch dveří, sakra. Jestli tam nejezdí nějaká plošina. Jenže trefit se tady v té hře na jednu plošinku. Jednu kostičku. To nejde. Takže tohle vůbec nikam nevede, jo. Protože tady na to, to se nemůžu v životě trefit. A když se na to trefím, tak mi to zmizí pod nohama. Když to takhle přeskočím, tak to nepřeskočím. Tam není co přeskočit. No, takže teďka už se tam nedá dostat stejně, takže to je jedno. Takže já vůbec nevím, kde jsem, asi někde na začátku, ale tady je... Já nejsem na začátku. Já nevím. Jo, jsem, ale by se tady objevili znova klíče, jo. Takže mám červený klíč do zásoby. No teďka já nevím, já jsem šel se žabikuchem tady doleva, že jo, nebo já už nevím. Ale vemu si ho radši, aby to bylo bezpečnější. Já chci opičáka. Jeď nahoru, tak. Všechny, co jsem zabil tady, už budou určitě znova teďka, samozřejmě. To nebylo dobrý, ale já jsem se vrátil úspěšně. Ježíši Maria, já můžu rovnou nahoru. Ono mi to ujelo pod nohama, co to je? To jsem ještě neviděl. Hele, modrý klíč. Kdeže teďka? Jsem tady? A jdu tam? No, tak proč jsem tam chodil spodem, když jsem tam mohl jít horem? Tady už jsem byl. No, no to trefování je hrozný. Tak, vlezu do dveří. Tak, tady můžu do vody. Tak budou znova. A teďka půjdu na druhou stranu. Ale podle mě tohle nebude správná cesta. Ale kdo ví? Jo, tak tady už jsem byl, okrát jsem sem přišel jinudy. Tony. Potřebuju dveře, změnit se v Tonyho. Výtahu, pojď dolů. Dělej. Čekám. Tak. A tady má být ten speciální exit někde, nebo co to říkali. Nebo jestli to bylo už jindy. Tam byli sušený králíci, počkej, já se tady rozjedu. Tak. No a tady už jsem byl, ale tady mě to nějak zmasilo někde něco. No, co tady dobrovolně zabijím. Tohle nevypadá povědomě. Aha, já myslel, že je tam pevná podlaha. Jau! Já jsem znovu umřel. Tak celou dobu dva levely žiju a teď najednou dva levely už nežiju. No. Jako musím se opravdu změnit v toho žabikucha. Já, nesmrtelnost. Takhle to přeskáču. Mě to tam... A já můžu takhle. Mě to tam doveze do toho nepřítele. To jsem to bravurně vychytal, tu plošinu. A modrý dveře, to mě nezajímá. Já teďka vůbec nevím, nemám teď nějakou mapu? No nemám. Ale... Aha, jsem se tam vyskočil, protože mě trefil, jinak tak vysoko nevyskočím nikdy. Cože tady bylo, já už zase nevím. Když mám ten klíč, tak tam vlezu. A to je bonusový level, jo? Nebo to nemusí být bonusový level? Teďka nevím, jestli mi v tom návodu říkali, že to můžou být i
Normální levely to asi nevím, no. Tady ale potřebuju toho žabikucha. Já nevím, já jsem zakysnul. Hlavně já se někam dostávám, pak umřu. Jsem na začátku, už vůbec nevím, kde jsem byl. No, mně se tady objeví všichni nepřátelé znova. No, takže žabikuch. Pak jsem šel tudy. Všechny vitamíny asi zase nemám. Co to je? Jak já když umřu, tak mám 3 srdíčka a už se nikam nedostanu? Tak já na nikoho skákat nebudu. 2 životy, to bude po mně. No a už zase nevím, kam mám jít. Tam nechci. Nahoru jdi. Nechci ani sbírat tady ty věci už. Chci jenom přežít. Tak, nesmrtelnost. No ani nemusím skákat na hlavu, stačí se jich dotknout, když mám nesmrtelnost. Tak na to koukám. No, teďka už ji nemám, jsem zrovna hodila. No, takže sem vůbec nemá smysl asi chodit. Já nevím, kde jsem. Na začátku. Já jsem na začátku úplně. Pojď sem dolů, ty plošino. Dělej. Ona dolů asi nepůjde. No musí. Jak já se odsaď dostanu? Oni mě tady nechali. To je dobrý teda. No, to je dost. Jak to, že nejela předtím? Tak, jsem na začátku. Můžu jít nahoru doprava nebo doleva. Já budu doprava. 2 srdíčka. Tady jsem byl milionkrát a z toho jsem už nikdy nevylez. Jenže já tam musím. No, 1 srdíčko, no, to je prostě konečná. Z toho stal ultra hardcore. Buď můžu do těch dveří, já tam nechci, ale. A možná musím. Co tady ty otazníky? Mi říkali, že musím do těchto dveří nebo ne. Tady jsou, já mám tenhle ten klíč, a to jsou ty začátečnícky, já tam zkusím, co tam bylo. To je zase nějaký přeskok, že jo. Ale životnost, paráda. Já jsem se tady aspoň trošku dobil. Jo, že to potřebuje zelený klíč, no dobře, no, takže teďka se tady zase dobiju, ale druhým způsobem. Protože budu hledat zelený klíč. Se mi nebude dařit. Pak mohl být? Tady mi to radilo. Tady nebude. Jsem se trefil na jednu plošinku, zázrak. To taky nebude. Tady to bude. Tak. No, takže jsem nazbíral trošku srdcí. Dobře. A teďka musím teda doleva a nebo do těch dveří modrých. Já zkusím jít doleva. Tady by měla být nesmrtelnost, která tady už není, takže jsem tady už byl. Takže když jdu doleva, tak je to k prdu. Že je to tak, jo. Tady mi to ujede pod nohama a dostanu se někam, kam spadnu dolů a čeká to tam na ten modrý klíč. Takže stejně musím tam do toho modrýho, těch modrých dveří asi. Takže odsaď vede jenom jedna cesta z těch modrých dveří. Ale asi jo, no. Dobře, to už bych měl zmapovaný. Co mi to tady radí? Radši si to přečtu. Speciál exit, no. A to je hezký.
bych se tam musel taky dožít. Takže sem jdu. No mi to upadlo u vodnoh. Pak mi to neskočilo kvůli tomu. Dobrýč. Jo, tady se mám jenom změnit. Pryč. Už jsem dávno změněný. Takže opravdu tahle ta jediná cesta vede sem. Tady musím skočit do toho. Do vody. Teď nevím, jestli doleva nebo doprava. Asi sem. Poprvé jsem šel doleva a nikam to nevedlo, nebo jsem umřel. Jo, tady potřebuji skákavce. To znamená, že se tady musím změnit. Na skákavce. A co kdybych tady nahoře odsaď skočil? Tak tamhle je zeď, to není asi dobrý nápad. Tam je nějaký otazník zase nahoře. Proč je nahoře otazník? A tady už jsem to sbíral, ten otazník milionkrát přece, co v něm bylo. No, speciální dveře zase. To myslí tím normální dveře, že těma se dostanu dál. Tady není exit asi. Speciální dveře. A to bude teda dole, kam se mám rozeběhnout. Jen ty parchanty jeden. No, zase poslední srdíčko. Stačí jednou se blbě trefit a je konečná. No, mi něco hodí na hlavu a je po mně. Tady myslím něco házeli určitě. Že jo. Ale tady lítá. No, teď to říkám. Ne. Ne. Nechte mě, prosím vás. Já jsem hodnej tygr. No, se bude padat pod nohama. Jakou životnost, nebo hlavně na mě nic neházejte. To netrefím. Netrefí mě, tam má tu hůlku. Tady ta díra v tom stromě. No. A to já ještě žiju. Nevím, jak je to možný. Můžete mi dát životnost, sakra. Normální chodící mravenec. Ten by neměl být nebezpečný. Kam šel, sakra, taková doba? No, radši stejně přeskočím. Ale někam jsem se dostal. A rychle pryč. Vlez tam. Životnost mi dejte. Ne, ne, ne. To není dobrý. Ty jsou zase bodáky. Ne, ono mi to ujede pod nohama, já to vím. Jsem trošku doprostřed. Tak. Prčic. Tam byla díra, já ji zase neviděl, Ježíši Maria. Tam to je nebezpečný, nemám jít radši doleva. A půjdu radši doleva. Jaj! A půl srdíčka mám. Aha. Tak teď teprve umřu. Lítající. To nezašlápnu, tak musím zaútočit, no. A když jsem na něj dopadal, toho mělo zabít. A ne mě. To je konečná. Jsem tady skončil. Jeden život ještě. Si tady doplním. Počkám tady, až to vyjede. Podívej, to vyjelo hned. Tady vlezu do dveří, tady si vemu životnost. Tak. Můžu dát do exitu. A tady zatím, tady jsou nějaké věci, ale to je podle mě... Sem vlezu ještě tou druhou stranou. Jsem vlastně v tom samém levelu, akorát za zdí.
No. Počkat. Tady si vemu žábu, ať si ji nemusím měnit pak. Já mám takový pocit, že tady v tom skončím, tady v tom levelu. Ona možná, ta žába, získává větší zranění? Ne, to je blbost. Tak já nevím. 6 srdíček. Tolikrát mě přece nikdo nemůže praštit. Tady do těch dveří musím. No, zabiju. Tady bych tam šel tudy. Já musel to obcházet celý. Aha, tudy to nejde. Já musím být ještě nahoře. To byl hezký pád, to se mi povedlo. Já stejně musím sem. Ale můžu to vzít tady zkratkou. To je takový parchant, lítající mravenec. Tak, odstraněn. Ještě bude klid. To lezu sem. Tak. Tak, jedno srdíčko pryč. No. Tady můžu ale vpadnout rovnou sem. Bez měnění se. Tady skočím rovnou sem, jdu dolů. Tam nechám. Kruci. Tady se musím změnit v tygra. Přeskočím bodáky. Já. 4 srdíčka. Tady mi budou házet na hlavu bordel. Jestli tam nemám nárůst jít podívat, abych mu to vysvětlil. Tak, vysvětleno. A co tady je? Tomu jsem to taky vysvětlil. Třeba tady bude konečně normální exit a já chodím zbytečně... Jo, to je tohleto šílení. Takovou těžší cestou. Jo, tady byla díra. Já jsem ji neviděl. O, jdu pryč. Červený. A sakra. Já potřebuji červený klíč. Vlastně, otazník mi řekne, že potřebuji červený klíč, abych šel do dalšího, to je nahoře životnost. Červený klíč, pane bože. Na tom se neprocpu. Radši to jemu tudy, poctivě, po plošinkách, protože nevím, kam bych dopadl. No, dopadl bych do bezpečí, jak jsem mohl spadnout. Dobře. Takže já musím tudy, sem. Takhle. Tady bude zase díra. Dobře. Tak zatím pokračuju. Jo, tady je ten dlouho chodící a já jsem dlouho padající. Tam jsem asi tudy, jo. Tyhle ty vracecí díry, to není vůbec dobrý nápad. Ještě tady se mlátím do hlavy, takže nemůžu pořádně skočit. Jo, takže tady je ten klíč. Sem nejdu, nevím, co tam je. To se objevím na začátku, ne někde. Já nevím, jestli tam mám jít, protože já tam nechci. To je zadarmo, tenhle ten. Já tam radši jdu, protože třeba tam... Já mám plnou životnost, ale. A třeba mě to hodí někam zpátky a pak... Uvidíme. Jo, takže mi to pomohlo. Takže já jdu normálně dál.
Takže to je zase hodný, že mi to pomohlo, abych nemusel chodit tak daleko. Tak a jsem tady. A jsem konečně dál. Otazník, jestli mi zase řeknou, že tady jsou speciální dveře. Najdi modrý klíč a speciální dveře. Takže modrý. A tam bude pak boss. Tak mám života plno. Tak se mi to líbí. Počkat, počkat. No, tady je nějaký bonusek. Tady jsou obyčejné dveře, tady je vysokoskákání, tak já jdu do obyčejných dveří, ne, nestrkej tam hlavu nahoru. Jsem otazník, ne, já jsem nechtěl pryč. Pokud si vlez do téhle jeskyně bez smeka, to bude asi šmek, nebo modrým klíčem, nebo bez modrýho klíče, tak zase vypadni. No, to jsem sem takhle vlez teda, no. Ani jedno nemám. Tak já vypadnu zase. Tamhle vidím modrý dveře už. Tak a půjdu sem nahoru. Zabito, takže tady se převlíknu na zasmeka. Takže nepotřebuji ten modrý, jo. Stačí žabikůch. Takže s žabikůchem tam vlítnu. Poslední život, to není dobrý. A tohle radši zabiju, když je tady takhle na ráně. Jako k čemu by mi pomohl počkat. Není to A s modrým klíčem? Náhodou. Si radši přečtu ještě jednou. Pokud si sem vlez bez smeka nebo modrýho klíče, no tak to je divný, ne? Co bych tady dělal bez smeka, ale s modrým klíčem, když je tamhle samá voda? Sem bych došel a tady bych skončil, kdybych neměl žabí kucha. Jo, tamhle ještě nějaká plošina, tak možná bych tam došel. Klíč. Bych došel sem, no a to by mi bylo k čemu? Když se tady nažeru a nic. Tady už budou dveře, tak už to bude v pohodě. Jak otazník, co zase chcete? Zelený klíč je skrytej v téhle jeskyni. Našel si ho. Jinak nemůžeš vlíct do bonusového levelu. No jo, to je zelený. Ale já potřebuji modrý. No tak já jsem našel zelený a nemám modrý. Yeah. Já už ani neumím barvy. Tady jsou nějaký skrytý dveře. Tady. Za sebou vidím dveře. V té textuře. To jde určitě odevřít. Nejde. A já tam ty dveře vidím. Já je chci odevřít. Já tam vidím dveře. Skrytý dveře tady jsou. A tady taky je nějaká divná textura. To bude asi jenom divná textura, tady to nevypadá jako dveře. Je to divný jenom. Ale tady to vypadá jako divný dveře. A už jsem myslel, že jsem našel něco skrytýho a ono prdlajs. Furt se mi to nějak nezdá. Proč by ta textura byla všude stejně hezká a tamhle je zrovna divná. A já každopádně nemám modrý klíč. No, jsem si radoval, že jsem našel tajný dveře a tam bude modrý klíč a ono prd. A teď zase nevím, kde jsem a co tady dělat. Hledat modrý klíč, no. Tam někdo chodí, tak jsem tam asi nebyl. A hele, modrý klíč. Dobrý. Můžu jít. A když jsem tady, tak se ještě podívám sem. Tady nic není. Takže zpátky. A mám ten zelený. Ne, já to věděl, že do toho vlítnu.
Tak, zelený. Jako mám hned vlíz do téhle místnosti, asi jo. Tam jdu, bonusový level. O. A teďka zrovna, když jsem nažraný, tak mi dají tenhle bonus. Zrovna, když to nepotřebuju. To je naschvál. A blbý je, že já jsem to jednou vodem. Ten klíč mi zmizí, ale po druhý už tam nemůžu. Co to je za divný pozadí? Aha, hory. Co je? Čas? Nějaký čas? Já jsem žádný čas nikdy neviděl. Já už jsem si brousil zuby na bose. Jak čas? Já jsem nezachránil ani jednou kámoše. Věcí 515. Level 3. Což je na prvním level 20, jo. Jsem se moc nepředvedl teda. A zase žádný kódy, nic. Ukažte mi ten čas, to chci teda vidět okamžitě. Kde je čas? Tamhle je čas. To je blbý, no. A ještě si to dám, protože teď už to umím. A chci zachránit jednoho kámoše aspoň. Nebudu tohleto, tady zbytečně tady sbírat ty králíky. A teda už vůbec ani nevím, co to bylo za tenhle ten první level, co se tady jelo. Kam se mělo jít. Jenom chci rychle do exitu. Co mi tady povídají, proč jsou tady normální dveře? No, skrytý vitamín, no, tak to na ten kašlu. Počkat. Ale ty vitamíny, ty bych tady v tom prvním levelu mohl pozbírat. Aspoň v tom prvním, abych dostal... Jenže já už jsem možná nějaký minul. A ne, tohle byl asi první. No. Protože v tom prvním levelu to... Nechci to. A tamhle byl klíč. V prvním levelu to ještě jde. Ono to jde i ve ostatních asi, ale... Proto jsem se nějak překonal, až jsem se lék sám sebe. Tam byl ten klíč, ale já jsem ho měl vzít, sakra, ten budu potřebovat asi. Tam ještě vlezu. Minimálně potřebovat, abych dostal ten další... Vitamín určitě. Je, já jsem si chtěl rozjet a už jsem to neubrzdil. No tak teď už se zase zpátky nedostanu, to se mi snad zdá. Tak na to kašlu. Ale zase život je život, jo. Budu to vůbec potřebovat, kolik mám těch vitamínů, to tady ani nezjistím nikde. Dobře, tak jsem si to escapenul. Escapem se nezobrazuje, kolik mám vitamínů. To mi sebralo život, jo? Mi nesebralo život. To jsou prostě jenom 3 životy. 940, 0. To mě prostě restartlo celou hru. 0 všeho. To mě restartlo celou hru, to je zajímavý, no. Takže omylem zmáčknout escape, to asi člověk nechce. Co když si tady vemu žaby kucha a skočím do vody? Tam myslím skočit nejde, že jo, tam je konec obrazu. To dělám zbytečně zase. No, kdy to říkám. Takže pozbírám 6 těch a pak pojedu rovnou rychle do exitu. A tady nahoře jsem viděl... To nechci do těch otazníků. Tady byly ty plošinky tady, tak.
No jo, tohle bych tam zapomněl, tenhle ten vitamin stejně. Takže ještě jsem si to escapenul. Tak, to by bylo. Počkat. Ne, ne, žádný počkat. Tam nemůžu se změnit na žábu, když se mi zachce, to bych musel do nějakých dveří. Tady je vitamin, ten si vemu, tohle nechci. Do těchto dveří chci, protože tam jsou další vitamíny. A zároveň se tady rozeběhnu pro ten klíč. Tak, teďka všechno vychází, jak má. Další vitamín. Tak, sejdu dolů, vyjedu nahoru, vypadnu ven, najdu červený dveře, tam najdu ještě, já jsem zase nepočítal ty vitamíny, nevím, jestli ještě mám nějaký sbírat nebo ne. Asi jo, když tady je. To bude zřejmě už možná poslední. To vypadá tady, tady něco je, tak tam jdu. Nic zajímavého. Červený dveře, tak jdu do červených. No tak to je jenom bonus. No, tak, jo, to jsou tyhle dva bonusy vedle sebe. Ale možná v tom druhém bude klíč. Nebo teda vitamin. Ale na to potřebuji klíč. Ještě podívám tady nahoře. No, tady je klíč. A vitamin taky. Tak, já myslím, že tam teda vitamin není, ale ještě se tam podívám radši. Jo, tady jsou jenom tyhle opičárny. No, opičárny a opici jsem ještě nezachránil. Potřebuji zabít jednoho bossa. Já si myslím, že po prvním bossovi zachráním, jestli tam vůbec nějaký boss je teda, zachráním nějakýho kámoše. Doufám, že opici. No, tady je exit. Tak. Tři životy, doufám, že jsem sebral všechny vitamíny. A teď už je sbírat nebudu. Tak. Já to urychlit. Jo. Život, super. To je asi nějaká reklamní hra na to, co oni tam žerou furt. Nějaký křupky. Všude to tam je nacpaný. To je ten Kelox. A co tady sbírám vlastně, to je taky. To je vlastně všechno, to je reklamní hra. No. To tam psali, že jo, commercial game. Vlastně dneska už ani neexistuje, ani nevím proč. Mám chuť na ty křupky, aniž bych je znal. Teď já ještě někam půjdu a uvidím tam Kelogy, tak vím, že to mám ochutnat. Že mě už samotného zajímá, jak to chutná, když to hraju. A akorát, že mám dvě srdíčka, to už. No a on si tam žere furt zadarmo. Teď zkusím takhle spadnout. A to jsem neměl asi. Jsem měl, ale tady je to lepší, tady je to nebezpečnější než pod vodou. Jo, tak tady jsem si doplnil. Změním se na žabáka. Bych mohl skočit sem dolů, ale zkusíme, uvidíme, co to udělá. Trošku mě to přizabije, najdu zelený klíč. Ale tady si ji doplním. Ty tady nebudeš na nikoho házet nic, beztrestně. A tady mám zase skákáníčko. No, doufám, že rovnou do exitu. Asi teda myslím, že by to zvládnul i ten žabák, ale asi ne, no, když to říkají. Tak, skákavěc, lítavec. Životnost. Prčic. Přežil, ani jsem nečekal teda. No jasně, vystrčím hlavu, on je do ní hryzne. Ne, počkat, musím spodem.
Ale ještě došlápnu, než půjdu spodem. Dobrý. Mám zelený klíč, to by stejně vedlo jenom k nějakým bonusům. Ale nahoře je taky cesta, ale to bude bonusová nějaká, skákej. Já chci exit. Hele, se mi to splnilo. A je to. No, já se potřebuji rychle dostat tam, kde jsem byl. Jak to vypadá s tím časem? Doufám, že se mi doplňuje mezi levlama. Čas. A teď jdu do mraku. Jo, to byl ten krátký level, to je v pohodě. Čas 958, dobrý. No he, jestli mě to tady žere. Člověk nemá chvíli klidu. Dobře, vem si žabáka, i když nevím proč, ale když mi to dává dveře, tak asi myslej, že ho nemám a že ho potřebuju. I když polezu tady nahoru, že jo, takže nevím, jestli mi to úplně... k něčemu je. Šlápnu a jdu. Tady musím opatrně a rychle. Radši se nezdržovat. Tady si doplním, takže jsem v klidu. Nevím, kolik jsem měl sice životnosti předtím. Já myslel, že je to mrak, na který můžu skočit. Vždyť vypadá úplně jinak. Sem a tady už si pamatuju cestu, že jsem šel jenom tudy. Tady byl hned exit. No je to tak. A je to. Dobrý. 800 času a 5 srdíček. Jak to bude vypadat teď? 950 času a 5 srdíček asi furt. Nebo mi to ještě skrouhnou. Tak teďka jdu do toho křoví. 950 a srdíček stejně, no, tak teď to bude horší. Teď jasně nevím, jak to sakra bylo. Teď potřebuji najít ten klíč, ten je tady. Stejně takhle vemu, teď musím nahoru. Já vím, že tady je modrý. Jo, tam v tom... červeným je životnost, takže tam chci taky. Tady. Protože mám 3 srdíčka, tady si doplním, pak najdu modrej. Ne! To mlácení do hlavy, to je hrozný. Vyskočím, že jo, takže musím zase tudy. Takhle. Přijeď. Ježišmarja. Nejhorší je, že já ty kostičky můžu vybourat hlavou. Ale když už to jsou tam vybouraný, tak skrz ně můžu normálně proběhnout. No, takže teďka to nevadí. Ale když tam ještě nejsou, tak to vadí. Já tady vůbec nemusím skákat, tak něco tady blbnu. Jsou zelené dveře, které mě hodí na začátek. A já potřebuji modrý klíč. Tam je jenom vitamín. Sakra, kde byl ten modrý klíč? Kruci. To bylo to, jak jsem musel do vod... Ne, nebylo, tady. No, sice jsem tam došel nějakým úplně podivným způsobem, ale hlavně, že jsem tam. Tak, tady je to podzemí menší.
Já jen neříkejte, že to nemůže přeskočit tady ten žabák. Já jim teda věřím, jo, takže to nebudu zkoušet, ale přijde mi to divný. Počítal jsem s tím, že tady bude ještě běhat. No, asi to nepřeskočí, no, ale tak jako jednou by mě to zranilo a tady mi to zraní víckrát, protože mi budou házet na hlavu tady ty věci. Tak já sem nechci, protože já potřebuji jít doleva, že jo, a pak se sem portnu. Až budu mít ten klíč. Takže tady to bude těžší s těma dírama tady. Bych potřeboval nějakého střílecího kámoše. Abych jim nemusel skákat na hlavy. Ježiš, to je tohleto mlácecí. Mlácecí do hlavy. Jsou výrazy. Tak, tímhle se portnu zpátky, teda blíž k tomu cíli. Tak a jdu doprava. Tady se povozím. Tímhle se splašil. Tak už je po něm. Tak. 600 času. Teďka vůbec nevím kam. Kudy kam. Jo, takže jsem dobře. Modrý klíč už mám, takže už mám jenom modrý dveře a nazdar. Jsem ho tam nechal naživu, on se rychle zpamatoval, takže jsem. Tady budu muset asi skákat do vody. A tohle ten rychle pryč hlavně. Počkat. Proč je tady tohle? Jo, tady se můžu změnit. Prčic, teď už zase nevím. Jestli mám být žába, ale asi jo, tam byla přece voda, že jo. Tam jak jsem měl jít. Jenom pokud mám ten modrý klíč a podobně. Což jsem neměl. Nebo, a že mám být žába. Takže takhle. Hned tam vlítnu, všechno splněno, jasně. Tady potřebuji najít ještě ten bonusový, nebo nepotřebuji vlastně, ale chci. Kde vůbec byl? Někde byl. Tady, no tohleto. Tohle byl zelený klíč, ale protože byl pod vodou, tak vypadal jako modrý. Proto jsem si to myslel, že ho mám. Sakra. Tak. Ne, zase úplně stejně do toho otazníku. Nechci, chci pryč. Tak, tady budou zelené dveře, to je ještě ten bonus. Já mám všeho plno, takže asi tam nemusím líst, jo, co je v tom bonusu, no. Jako nemusím, ale když už mám ten klíč, tak jo. Tohle pro jistotu zabiju. Tyhle ty hory na pozadí jsou zajímavý. Připomíná mi to Mária. Jsou takový dost hrbolatý. Ale zajímavý. Takový zapamatovatelný. Exit. Tak, 400 času. A plná životnost. No, jenom dva vitamíny, ale to je v pohodě. Na ty jsem nehrál. Na strom. Lezu na strom se žabákem. Tady mám vždycky hlavu té postavy, za kterou hraju. Krokodýl už se na mě směje. Nikam nevede? Nevede. Aj! Cože mi to tady poradí? A teď to začne být těžký. Aha, teprve teď. Exit je nahoře vpravo, ale potřebuješ červený klíč, aby ses tam dostal. Jenom smek je schopný najít ten klíč. No, to je v pohodě, já mám smeka. Už meka, nebo jak mu říkají. Nahoru nevyskočím, takže musím tady na toho skokovaná. A pak do vody. Tak, takže tady někde nebude ten klíč, to bude až v jiný vodě. Taky nic. Tak.
kde je nějaká voda? Tady nahoře přece voda nebude. Bojím. Zabito. Teď nebudeš házet, musí životnost pěkně. Sice jsem jí moc nepotřeboval, ale pak už bych se sem asi nevrátil a teď toho budu litovat. Byla tak hezky dostupná. No jenže já jdu furt hezky nahoru do exitu, ale já bych potřeboval ten klíč někde ve vodě. Kde ty se otáčíš? A tě zabiju, ať tady neotravuješ, au. Tak tě nechám žít, no. Aha, ona bude voda ještě jinde. Já můžu jít ještě tamhle nahoru, ale můžu jít taky sem dolů. Ale tam dole je to nějaký nebezpečný, tak já půjdu radši sem. A co bych tam našel? Našel bych tam něco? Určitě jo, něco, co potřebuju. No šmr. To byl zajímavý pád. Vás tady musím posnímat. No, tam už je asi něco modrýho. Tak, posnímáno, no jenže asi tam nedostanu. Takže musím doleva. Tudy se tam taky nedostanu, takže já musím úplně zase zpátky. Možná tudy. No hele, tajná plošina, ale to bylo jenom kvůli vitamínu. A zase moje oblíbené hory. Jsem to vybral. Au, tak teď už jsem to nevybral. Mě to na to hodilo. Ne, už mám jenom 3 srdce. Ale bych se stejně už pro tu životnost nevracel, takže to je jedno, mohli by mi dát další. Ale další životnost, paráda. Tak se mi to líbí, když hra poslouchá. Co je zase tohle? Jaká rada? Jdi dolů, aby si úspěšně mohl pokračovat. Tady bude klíč. Jdu dolů. Nevypadá to tady zrovna bezpečně. Na malý plošinky mě to poslalo. Tam dole jsou věci. A tam nechci radši. To musím na ten obláček. Au. To nejsou obláčky, to nejsou obláčky. Tady to je oblák, au. Tam byla životnost, ne. Pojď sem, ty to odneseš za všechny, tak. Tam je nějaký otazník, ale tady jsou dobroty. Beru šlapu. To někam vede, tady se můžu změnit. Zřejmě na žabáka, podle mě. Pro ty, kdo tady chodili s tygrem. Vlastně, zbombarduj mě klidně. Já jdu radši do vody. Já jdu pryč a jdu z vody. A jdu do vody. Červený klíč mám, teď už chci jenom exit. Mám tady vylíst. Co mi moc nechce, tam odsaď není cesta zpátky. Tam radši nejdu. A teď nevím, jestli mi říkali nahoře vpravo, jestli je exit, anebo... nebo jinde. Myslím, že jo. No, tudy nevylezu. Tudy jaký ne, ale přeskočím to. Tohle radši zašlápnu, ať tady neopruzuje. Tohle taky. Teď se můžu měnit, to nechci. A mám asi skočit do dálky. Voda. Jo, takže tady se asi musím změnit spíš počkat. Co se odsaď nedostanu. Ha, dobrý, tajný plošiny. Fuj, já ho chci vždycky zastřelit, nevím proč. Srdíčka. Co to tam bylo nahoře? Nic, bohužel. Životnost to nebyla. Teďka teda jdu nahoru, ale tady něco je... není. Tam se zase nedá jít. Tady jsou takový divný konce obrazovky, kde vypadá jako místo, že se tam dá jít, ale ono se tam nedá jít.
Mohl být exit, ale já k němu nemůžu. Musím skrz tyhle dveře. Jo, aha, já jsem se objevil nahoře. Tohle je taky divný. Já vlezu do dveří a vylezu z nich někde, kde ty dveře nejsou. Já se tam objevím ve vzduchu. Tak, a teď bude boss a někoho zachráním. Nevím, proč si to myslím, ale to vlastně nesmysl, když je tam 20 levelů minimálně. Já jsem v pátým nějakým. Ale jo, to by možná odpovídalo. Tak asi ne, no. A sakra, já jdu opravdu k tomu Krokoušovi. Krokouši, buď hodnej. Ještě tady není. Tak, tady mám jít nahoru, mi to ukazuje. A doprava. Já poslechnu. Sakra, ono to kam to vede. Au. Tady to mám přelíst, tak to jsem přeléz. Tak, tady se musím změnit na vodoucha, což už jsem. Zabublím tady pár mravenců. Měl bych asi bublit i naslepo, aby náhodou mě tady nepřekvapil. Sakra, to je nějaký dlouhý, to je zase na začátku. Aha, zase to nikam nevede. Se tam vidět, že bych tam mohl, ale nepustí mě to tam. Neviditelná zeď. Je cesta doprava a jedině sem. Životnost, dobře, doplněno, doplná a mám červený klíč. Takže musím zpátky najít červený dveře. To je šipku doprava. Jo, tam je nějaká plošinka. Takže tudy. Ani rozšlapávat nebudu. Zbytečný zdržování. Když na to možná ještě omylem spadnu. Sakra. To je strašný, jak se nemůžu trefit na tu plošinu. Červený dveře potřebuji. Abych mohl jít ještě vejš. Někam to vede. To mi připadá, že to vede do nějakého bonusu jenom. Ale jsem jich dožral 100, takže mi to doplnilo životnost. Jo, tak už dál, nejdu do žádného bonusu. Kam teď? Sem, se mi to nezdá. Ale tady jenom vitamín, nechci. Sem asi. Sem. Modrý dveře, nějaký divně modrý. Jo, aha, hele, ona se ta klika mění podle toho, jak je to vysoko. To je prostě děravá klika. Světle modrá a podle tmavého pozadí je tmavě modrá teď. I s tím oknem se to mění. Já se teď dívám na kliku. Je plná životnost, tu tam nechám, protože mám plno. Jenže teďka, hele, tady z těch sušenek je napsaný ten jejich název, jak se jmenujou. Kelok. Kelok gs. Třeba ten modrý klíč. Furt jako jdu dobře. Si dojdu někam a nikam to nedu. Jo, je to tady. No, tak tady si ještě doplním životnost, i když nepotřebuju. A tady bych mohl spadnout, to mě asi navádí, abych spadl. Ano, přímo na modré dveře. Tak se mi to líbí, když je to takhle vymyšlený a nemusím se vracet trapně. Je další životnost, sakra, samá životnost všude. Ne, já mám jít doleva, takže já tam nepůjdu. Kdyby náhodou to šlo ještě nějak sebrat a potřeboval jsem to, tak si to tam radši ušetřím. Ne, skokán. Musím nahoru. A tohle mě otravuje, jak tady ten
těch pár decimetrů na kraji plošinky. Je, moje hory, ty to spravěj. Spravěj mi náladu vždycky. Sakra, tady nemůžu skákat, co to je? Tady není žádný omezení, tohleto. Je ta hra omezená do stran a do vejšky, to je hrozný. Je zbytečně. Exit. A ještě někam to vede, já se tam podívám. Tady bude určitě nějaký speciální boss. Teď totiž, ten krokouš. Teď půjdu na krokouše. Já jsem měl ještě klíč, vůbec jsem ho nepoužil. Ty vitamíny by se mi mohly jako zůstávat během těch levelů a až celkově nazbírám všechny. No, by se asi jen tak taky nestalo, ale bylo by to lepší, abych nemusel sbírat furt všechny znova. No jo, je to tady. Žába a krokodýl ve vodě. To jde dohromady, to by mohli být kámoši, ne? A on tam vězní určitě v opici. Máme nápovědu. Tohle je komplikovaný. Musíš skočit na krokodýlovou hlavu. Tak často, jak je to jen možný. Až konečně zmizí. A tím osvobodíš koko. V opici osvobodím, já to věděl. Takže na kedlubnu mu musím skákat. A osvobodím opičáka. A hned si ho vemu. Co děláš? Skáčeš. Já se nažeru. Asi půjdu na stranu. Ježiš, tímhle tím se trefit na hlavu, jo? No prostě na něj jenom. A ne, na hlavu. Tak to bude jednoduchý. Je mnohem těžší se trefit tady na tu plošinku. Pojď zpátky, já na tebesku. Jo, ty jsi zabrzdil dřív? Ale já můžu spadnout do vody. Co kdybych na něj hodil bublinu? Ale životnost a nesmrtelnost. Tak si jenom nesmrtelnost. Pojď sem. Já už jsem smrtelný. Ale už se nebojím. Jsem získal nějakou odvahu, sakra, kam to lezu. Ale radši si vemu asi, ještě jednou mě trefí a vemu si životnost. Ale další nesmrtelnost. Počkat, to si vemu teda. Tak, na palici ještě, s kým ušlapat na hlavu furt. Teď jsem ho tady sundal, cípnul. Aha, ani jsem nevzal životnost. A osvobodil si koko, proč tam mám samý nuly? Co to znamená? Nechcete mi říct, že se to seklo? Já jsem osvobodil v opici, já si za ní chci zahrát. To byl můj celoživotní cíl. No dali mi sem samý nuly. A seklo se to asi. Nic to nedělá. Moje opice, sakra. Halt 2, no, tady nějaký status. Se to haltlo. To není dobrý. Tam nemá být halt. Ach jo. No, za opici si nezahraju teďka. No, to je konečná. To už se nerozjede. No, v místě, kde to ukazuje FPS, je halt 2. Můžu to takhle pauznout. Je furt stejný. Odpauznout, to je nějaká chyba. No. Zásek. No. No tak to bylo všechno. Tony a přátelé v Kegolandu. Nebo jak se to jmenuje. Akorát, že přátelé jsem neosvobodil. Vlastně osvobodil se v opici, no a už jsem si za ní nezahrál. No. A potom tam byl ještě papouch. No. Tak reklamní hra, no. Docela pěkný. Mají různé schopnosti, ty postavičky. Je tam dobře udělaný tutoriál, až moc ukecanej, ale krásně to všechno vysvětlilo. Takže to je super.
i během té hry, když ten tutoriál nehraju, tak mi to tam radí, co a jak dělat. Takže to je fajn. Ovládání je docela v pohodě. Jediný, co bych tomu vytknul, je prostě to skákání na ty plošinky. Protože tam je prostě takhle široká plošinka a já když skočím tady na kraj, tak propadnu dolů. Musím skočit ještě dál. A já jsem vždycky zvyklý, že když je prostě někde, jsem úplně u zdi a chci skočit nahoru na tu zeď, tak prostě vyskočím a stačí, abych o pixel se posunul a už tam zůstanu viset. Ale tady ne, tady i když se posunu o metr, tak furt propadnu dolů. A musím ještě dál. A to je největší problém, je to, když tam chodí nějaký nepřítel. Ale to by se ještě dalo. Ale úplně největší problém je to, když jsou tam malý plošinky. Takže vlastně tam je takováhle malinká plošina. A z obou stran já ještě metr propadávám, takže je vlastně ještě zmenšená. A jenom na tohle já můžu přistát. No, takže tohle je nejhorší, protože pak tam propadám. A je to dost otravný. A stejně tak mi přijde, že to funguje se skákáním na hlavy těch nepřátel. Že tam je taky tenhle ten problém, že já musím skočit přesně na něj. A když skočím jenom tak trošku z boku, tak už ho to nezabije a zabije to mě. Ubere mi to životnost. Takže to na tom dělá tu obtížnost. Stejně tak, když já vlastně nezačínám s plnou životností nikdy. Si myslím teda. Myslím, že ne, no. Protože když potom seberu někde plnou životnost, tak se to dá přežívat, než seberu zase někde jinde plnou životnost. Ale když umřu a objevím se tam asi se třema srdíčkama, myslím, tak najednou je to mnohem těžší, protože mi tři srdíčka už chybějí. Což se vlastně ukázalo, když jsem to hrál poprvé, tak v pohodě si hraju, všechno paráda a najednou chcípnu tři životy za sebou nebo kolik a úplně skončím. Musím hrát znova. Takže to je docela zlý. Potom ten čas. Zase úplně zbytečný čas v celý hře. Proč to omezují časem? Já jsem tam byl vlastně u exitu, ne? Nebo kde jsem to byl a najednou zhebnu. A nevím proč. Aha, došel mi čas. No. Zbytečný. By tam vůbec nemusel být. No a tady ta taktika s tím, že osvobozuju kámoši a pak za ně můžu hrát. To je zajímavý. Nemuselo by to být tak pomalý, když si měním ty postavy. Protože abych si je změnil, tak já musím vlíz do dveří. Teď on tam půl hodiny kouká do těch dveří, pak se to setmí, pak se to rozetmí, pak si musím ručně vybrat tu postavu, kterou chci, pak se zase setmí, se to rozetmí a pak ji teprve mám. Úplně by stačilo, že když jsou tam tyhle měnící dveře, tak tam přijdu prostě a zmáčknu, ale ne, abych do toho les a všechno se tam tohle dělo, ale rovnou se změnil na další postavu. Takže já chci třeba třetí postavu, tak bych jenom třikrát za sebou zmáčknul a měl bych ji hotovo a hned bych hrál dál. To bylo mnohem rychlejší a lepší. Bez jakéhokoliv zdržování. No, takže se mi to teďka seklo, a co teďka stějí? No, obtížnost není zas tak velká. Ty levely nejsou tak moc velký, ale jako když člověk neví, kam jít a když začne umírat, tak pak to začne být těžký. Ale zase na druhou stranu, když se to naučí, drží si furt velkou životnost a nedělá blbosti. Ale někdy se tomu nedá moc vyhnout, protože když jsou tam ty házecí mravenci, tak on už to hází po mně ten žalud, kdo ví odkáď, a tomu se těžko vyhejbá. Takže to není úplně nejlehčí. Ale zase v těch levelech někdo myslel, a když vy máte jít někam nahoru nebo kdo ví kam, pro nějaký klíč a dveře pro ten klíč jsou úplně na druhé straně někde, tak vás nenutí jít zase úplně na druhou stranu. Ale jsou tam nějaké dveře, do kterých vlezete a objevíte se na půl cesty k těm dveřím, takže nemusíte jakou štreku zpátky. A nebo je tam díra, kterou spadnete přímo tam, kam potřebujete, kam byste se museli vracet. Takže tohle je dobrý, že nad tím někdo přemýšlel, protože ty reklamní hry většinou teda jako lidi nebo ty vývojáři nedělali jako tak, aby to byla dobrá hra, ale spíš, aby za to dostali zaplaceno a měli to už z krku, takže na tohle všechno se tam většinou kašlalo. Ale tady se na to nekašlalo, to je zajímavý. Líbí se mi tam zase ta mapa, jak se tam krásně ukazuje, kam ten hráč postupuje vlastně. A ještě se tam mění ta ikonka, koho má zrovna vybranýho za tu postavu. Takže když já hraju za tygra, tak tam chodí hlava tygra, když mám žábu, tak tam chodí hlava žáby. A posune se po té mapě. Takže celkově jako taková dobrá hra docela. Takový průměr, no.
Ten boss byl taky v pohodě. Jednoduchý, zajímavý, nic extra. Já se tady u toho vždycky bojím toho, že jako hra celkem plus minus dobrý, ale boss mě pak seřeže a musím to hrát celý znova. Tak to není moc dobrý. A tady to nenastalo, takže fajn. A ještě pod ním ve vodě byla další životnost a dvě nesmrtelnosti dokonce, takže takhle se to dalo taky udělat. Takže dobrý. Nevím, jak by to dopadlo, kdybych tam neměl toho vodoucha. Nevím teďka už, jestli tam přímo u toho bose byly dveře, kde se můžu převlíknout nebo vyměnit si tu postavu za tu druhou, za toho vodoucha. Protože kdybych tam šel s tigrem a dovolilo mi to a nemohl bych se u toho bose nikde vyměnit, tak by vlastně všechny ty bonusy, co jsou pod vodou, byly k ničemu. To by snad ani nešlo. Tam musely být ty měnící se dveře, protože bych musel skákat na krokodýla, který je ve vodě. A když bych se netrefil, nebo on se potopil a bych tam spadnul po druhý na vodu, tak by mě to hned ubralo a to by nešlo. Takže ty dveře tam určitě byly, nebo by takhle nešlo. Mě tam pustili s tigrem a nedovolili mi se změnit na vodoucha. No takže na mě celkem skoro bych až řekl, že nadprůměrná hra. Až na to, ten problém s těma plošinkama, no. Tak zase má něco společného asi s ovládáním, no. I když nevím, no. Si to řadit do ovládání anebo prostě do hratelnosti. Takže celkem dobrý, no. Až na to, že se mi to seklo, no. Když už jsem vodem k opici zakral. Takže já to vypínám. A půjdu losovat. Až najdu myš. Tak. Půjdu losovat hru na příště. Takže to máme tady. Tony a Friends Kellogg's Land. Stranit. Odečíst posílení platform. Ale někdo tam má minus. Počkat, ale Majka už jsem odstranil správně. Já si podívám, jestli to tady se projevilo. Jo. A to už jsem měl tady. To zbytečně byl posílený NES. Když už neměl být. Ale naštěstí se vylosovala Amiga, takže v pohodě. A teďka jsem odstranil řádek a mě se to posunulo, ale to nevadí zatím. Takže vezmu všechny platformy a vylosuju další, ze kterých se bude hrát příště. Tak, je tam Onesmíň. A bude to skoro znova Amiga po třetí za sebou, ale ne, budou to hrací automaty. A z hracích automatů máme tady. To bude co? Určitě něco, co znám. Buď to bude něco, co znám, anebo dvoubarevná hra. Jsou takové dvě možnosti. Stránka sice nereaguje, ale tady to bude rychlejší než u Amigy. Ale to říkám. Zmáčk jsem to. Jo. Vypadá to sekle, tak jsem to zmáčk. To bude taky rychlejší na celou obrazovku. A můžu losovat. Takže z hracích automatů něco. A bude to Twinkle. Tak jestli je to letadlovka, jako s těma zvonkama, jak se to jmenuje? Twinbee. A nebo Twinkle takový to s těma kytkama do boku, to jsem hrál na NESu, myslím. To je na každou platformu snad. Tak to znám. Ale jestli to bude něco jiného, tak to neznám. A myslím si, že to bude nějaká letadlovka, no, z těch růžových her. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Vybrat si platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat a nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude Twinkle na hrací automaty a myslím si, že to bude nějaká letadlovka s růžovýma kytkama. Nebo růžovýma zvonkama. A myslím si, že to bude spíš ta s těma kytkama.
do stran se lítá, jsou tam takový velký. Tak to si teda myslím, no. Ale ne, úplně nevím, jestli to bude ono. Ale zní mi to tak nějak růžově, no. Tak uvidíme.